Dobrý den, vítám vás na dnešním webináři. Mé jméno je Pavel Mikulka a dneska si ukážeme nějaké praktické ukázky firewallu nové generace, a to konkrétně od firmy SonicWall. Nevím, jestli mě správně slyšíte, doufám, že ano. Pokud ne, tak prosím napište mi do chatu, pokud budou nějaké technické problémy, stejně tak s dotazama. Neváhejte se hnedka ptát, zastavíme se u nějakých funkcí, které vás budou zajímat a ukážeme si je okamžitě a hned se musíme vracet. Takže se nebojte hned se přihlásit, respektive napsat do chatu a koukneme na to. Tak, nevím, jestli jsem se představil, moje jméno je Pavel Mikulka, pracuji v Holdany Group jako systémový inženýr a pojďme teda na to dále. Co si ukážeme, tak dneska nějaké základní charakteristiky zařízení jenom tak rychle proběhneme, protože už předcházelo tomuhle semináři jiný seminář, který vlastně vedl kolega Jarda Prodělal, kde ukazoval nějaké vlastnosti těchto firewallů po stránce jakoby teoretické, takže to dneska nebudeme až tak probírat, ale každopádně můžu vás na tuhle prezentaci odkázat. Najdete ji na téhle adrese, případně si můžete tady použít QR kód. A pokud jste ji neviděli, tak doporučuji, abyste ji zkoukli. Jenom tak v rychlosti, co teda SonicWall v podstatě nám přináší a co umí. Je to vlastně zařízení, nebo respektive je to skupina zařízení, která nějakým způsobem zabezpečuje vaši síť. Je na trhu od roku 1991. Co oproti konkurenci má jinak, je to, že mají vlastní hardwareový chip, který právě umožňuje vysoké propustnosti a malé latence. A co je zajímavé, tak je to, že vlastně od nejmenších boxů až po ty největší boxy, které jsou určené pro velká datacentra a dokáží obsloužit propustnosti v řádově 10 gigabitech, tak ten software je stejný i na těch malých boxech, tak na těch velkých boxech. Další velká přednost, kterou samozřejmě se ale touhle jakoby vlastností vychvalují i ostatní vendoři, je to, že mají obrovskou databázi nějakých vlastně signatur, těch škodlivých kódů, respektive třeba virů nebo určitých vlastně znaků určitých aplikací. Praktickou ukázku vlastně toho, jak tohle funguje, nějaké poznávání různých aplikací, respektive blokování virů, botnetu, spamu a tak dále, si ukážeme dál. Jenom v rychlosti, jaký je rozdíl mezi běžným firewallem a takzvaným next generation firewallem, je dneska takové docela používané spojení, podobně jako cloud. Takže v podstatě je to jenom to, že k běžnému firewallu to přidává další funkce. A není to nic jakoby převratného v tom, že by to fungovalo jinak. Je to jenom nějaké rozšíření a spojení určitých funkcí, které jsme na běžných firewallech neměli, a spojuje to vlastně nějaké bezpečnostní vlastnosti do jedné krabičky, zjednodušeně řečeno. Běžný firewall v podstatě že nám dokáže blokovat na základě nějakých určitých pravidel, které si určitě nastavujeme, to znamená nějaký zdrojový adresy, porty, cílové adresy, porty, případně nějaké další funkcionality. Ale většinou to ztroskotá na tom, že když chceme blokovat nějaké určité služby, tak vlastně nevíme, co konkrétně blokovat, protože například nějaké peer-to-peer stahovače nebo nějaké služby v podstatě komunikují na různých portech, na různých adresách, různými servery. A těžko je možné tohle blokovat pomocí ručně vytvořených pravidel. Proto nastupují právě tyto next generation firewally, které nám přidávají k běžnému firewallu nějakou další logiku a mají většinou nějaké databáze vlastní těchto aplikací, a tím nám ulehčují práci. Samozřejmě v těchto firewallech máme i další funkce, jako je anti-spam, antivirus, anti-spyware, nějaké intrusion prevention systémy, nějaké řízení toku, VPNky a tak dále.
Sonic Wall má vlastně, jak jsem říkal, produkty od malých až po nějaké veliké. Tady jenom nějaký souhrn toho, co vlastně Sonic Wall nabízí. Je to od vrchu od těch větších a dražších a výkonnějších krabiček až po ty menší, takže Supermassy až po ty TZ jsou základní vlastně UTM řešení, nějaké ty firewally. Následně na to navazují Sonic Wall Clean Wireless, což jsou vlastně bezdrátové sítě, respektive access pointy, které dokáží komunikovat právě s těmito firewally. To tak, že vytvoříte jednoduše řízenou výpici, bezpečnou, vlastně v rámci tady toho firewallu. Nemusíte mít nějakou jinou, nějaké jiné řešení na Wi-Fi, ale můžete to spojit. Tím získáte vlastně to spojení do toho ověřování například prostě těch uživatelů tím firewallem a je to integrované do jednoho rozhraní. Dál nějaké VXA akcelerátory a E-Class SRA, což jsou krabičky speciálně zaměřené na vytváření SSL VPN. SSL VPNky můžete používat samozřejmě i na těch běžných firewallech od Sonic Wallu, ale tyto zařízení jsou navíc jakoby specializované na toto, které se bude integrovat do té vaší infrastruktury spolu s firewallem, ale přidávají velkou výkonnost. Takže to se týká hlavně nějakých větších nasazení, kde máme hodně klientů, kteří by používali SSL VPN. Následně na tyto hardwareové produkty vlastně navazují nějaké softwarové produkty, které nám dokáží dát nějaký vhled vlastně do té vaší infrastruktury, dokážeme analyzovat ten provoz, vkládat nějakou historii toho provozu a dokážeme pomocí těchto softwarů vlastně nastavovat a udržovat v konfiguraci více těchto hardwareových vlastně zařízení. Například, když máte nějaké pobočky, tak to můžete integrovat do jednoho vlastně rozhraní. To se týká vlastně toho analyzeru a global monitoring systému. A pak máme ještě software Scrutinizer, který v podstatě je původně software jiné společnosti, která tenhle software prodává i zvlášť. Možná ho znáte. A je to vlastně klasický analyzátor NetFlow a S-Flow. Tento software se dá pak použít nejenom se Sonic Wallem, ale i s jinými síťovými produkty, síče nějaký nebo nějaké jiné firewally. Můžete to vlastně monitorovat potom všechno v jednom. Tak a já teďka vstoupím rovnou k naší ukázce. Celou ukázku budeme ukazovat tady na těchto dvou oknech. Vlevo v podstatě vidíte okno mého prohlížeče na mém počítači. A vpravo tady mi běží nějaký virtuální server, který nám bude představovat nějakého klienta v síti, na kterém si budeme ukazovat, jak se vlastně chová například blokování z pohledu běžného uživatele. Takže v podstatě začneme nějakou ukázkou, jak vypadá ten Sonic Wall z pohledu administrátora. Když se přihlásíte na webové rozhraní, tak se vám zobrazí toto rozhraní nebo toto GUI. A vlastně ovládat Sonic Wall můžete buď pomocí webového rozhraní, což asi bude dát nejčastěji, případně je možné použít i vlastně SSH přístup a můžete ovládat z command liney, ale to samozřejmě pro nějaké pokročilé nastavení můžete, nebo kdo má radši příkazy ručení, tak může tam, ale většina lidí asi stejně bude používat toto webové rozhraní, které je docela povedené. I když někdy možná trošku přeplácané, ale tak vidíte sami. Ale je to dáno tím, že Sonic Wall má opravdu velice mnoho funkcí a občas prostě se v tom člověk může ztratit, ale proto tady má i vlastně nějaké wizardy, takže když ještě v tom nejste jakoby zběhlí, tak můžete používat nějaké průvodce, kteří vám velice lehce dokáží nastavit základní vlastně funkce toho Sonic Wallu. To znamená, že vy začátku můžete používat wizardy a jak už budete takový pokročilejší administrátor, tak můžete potom zabrousit hlouběji domeny a používat pokročilé funkce. Toto na nás vykoukne vlastně hnedka po loginu. Tady je zajímavé jenom vlastně to, co teda
používáme za krabičku. Tohle je v podstatě jeden z těch základních modelů, to je 215. Je to základní zařízení pro menší firmy. S tím, ale jak jsem říkal, rozhraní je stejné napříč těma zařízeníma. Omezení pak tam jsou vlastně ve výkonnosti, maximálně tam jsou pak omezení nějakých funkcionalitách, jako je kontrola třeba SSL provozu, který na tomhle zařízení už možný není, ale od většího modelu to možné je. Nějak je funkcionalita v podstatě stejná a všechno, co to umí, závisí na tom, jen co máte za licenci. Je to sice hardwareové zařízení, ale licenci je to podobně jako nějaký software, to znamená, že určité funkcionality, které vidíme tady vpravo, je potřeba mít zalicencované, respektive kupujete si to většinou v nějakém balíčku s licencema. Buď jenom nějaký základní, jakoby nějaký základní funkcionalitu, anebo si to například kupujete s nějakým obsahem a tak dál, ale to není předmětem tohle webináře, licencování. Takže pojďme dále. Já ukážu v podstatě, jak můžete teda nastavit pomocí Wizardu. Můžeme si ukázat například nějaký proces toho nastavení. Tady vpravo na vrchu, když nevíme, co máme dělat, tak dáme Wizard. A můžeme v podstatě celé zařízení nastavit několika kroky. Například můžeme úplně základní nastavení udělat pomocí SOAP Wizardu, nebo můžeme nastavit VPNku pomocí VPN Wizardu. Když budeme chtít směrovat nějaký port, zase můžeme použít Public Server Wizard. Ty Wizardy tady jsou právě proto, že ulehčí vlastně tu prvotní konfiguraci a to prvotní nasazení a následně si to pak samozřejmě všechno můžete nastavovat manuálně z menu. Můžeme si ukázat třeba jen tak rychle, proč bychom chtěli na vlastně síti zablokovat například nějaký prohlížeč. Víme, že máme nějaké staré počítače a chceme například zablokovat nějaké staré internet explorery, které už jsou děravé, tak my můžeme jednoduše pomocí tohoto wizardu dát application firewall wizard, dáme dál. Dáme, že chceme zablokovat nějaký webový přístup. Další. Tady můžeme vybrat, že chceme povolit použití pouze určitého prohlížeče, anebo můžeme povolit nějaký seznam prohlížečů, které jsou povolené. A další, vybereme určitý prohlížeč, znamená třeba zablokujeme, chceme, teďka se vrátím ještě tady. Jo, takže my dáme, že chceme všechny prohlížeče, kromě toho jednoho, takže dám další. Vybereme Internet Explorer tady. Proklikáme se takhle jednoduchým průvodcem a chceme vlastně akci, kterou chceme provést. Buď můžeme zablokovat stránku, zobrazit nějakou page, kterou můžeme upravit, nebo můžeme zalogovat jenom tuhle akci, kde někdo si vlastně otevře něco v prohlížeči, my to máme v logu a pak o tom víme, že někdo používá tady prohlížeč nebo Internet Explorer a přitom ve firmě chcete používat Firefox, nebo to může být naopak, můžete třeba mít používat jenom Internet Explorer, samozřejmě můžete blokovat Firefoxy. My si teda dáme, že chceme zablokovat a že zobrazíme nějakou stránku. Dáme třeba Internet Explorer zakázán, samozřejmě tam můžete napsat, co chcete, nějakou policy. Jak se bude jmenovat? Tak dáme apply. Tím se nám v podstatě vytvořily pravidla. Takže nám to zobrazilo, že už tady nám to vytvořilo to pravidlo i e-blocking. Já tady koukám, že už tady to pravidlo bylo předtím, když jsem to zkoušel. My si to teď můžeme zkusit. Teď se podíváme vlastně do náhledu toho, jak uživatel běžný prostě bude v práci a zkusí si použít Internet Explorer. Respektive já prvně použijeme Firefox, zkoušíme si, jestli nám to funguje a pak zkusíme Internet Explorer. Vlastně při prvním přihlášení do sítě musí proběhnout nějaké ověření toho uživatele. To se možná mohlo říct už dříve. Toto ověření uživatele může probíhat tak, že v podstatě můžete říct, že určité VLANy nebo segmenty vaší sítě
třeba nemusí mít tohle ověření a spadají do nějaké skupiny. Veškeré pravidla na Sonicballu se můžou řídit podle nějakých skupin, respektive skupin uživatelů nebo uživateli. Ten uživatel v podstatě se může buď přihlašovat vlastně při prvním otevření prohlížeče, tak jak to máme teď, případně může proběhnout single sign-on a ověření už tím, že je vlastně v doméně, a nebo můžeme ověřovat jakoby tím, kde je ten uživatel přihlášený na fyzické vrstvě, to znamená, víme, když je přihlášený do nějaké určité velany, tak víme, že to je třeba skupina marketing a my marketingu povolíme určité vlastnosti. Tady teda máme tu funkcionalitu, že se musíme přihlásit. Tady mám nějakého testovací uživatele, takže se přihlásím jako test. Vyskočí mi okno, že jsem přihlášený, kde se můžu potom ohlásit nebo změnit si heslo. Já mám nějakou stránku, tak to je zkusíme Facebook, tady vidíme něco Facebook. A teď zkusíme Internet Explorer, jestli nám bude fungovat. Tak to je Internet Explorer. Tam dáme Facebook a tady nám to ukazuje samozřejmě to, co jsme si nastavili, znamená, že Internet Explorer je zakázán. Těchto akcí můžeme nastavovat samozřejmě více, je to úplně čistě na vás. Můžeme například blokovat přístupy na určité weby, čím se dostaneme dále, ale můžeme taky blokovat třeba stahování určitých souborů, znamená, že my můžeme určitým skupinám, například brigádníkům zakázat, aby si vůbec mohli stahovat něco přes prohlížeč, aby nechodili na nějaký ulož to a takové podobné služby. A to se dá všechno nastavit přes ten wizard, nebo pak ručně, to si ještě ukážeme. Tak, abych se vrátil z wizardu zpátky do našeho hlavního nastavení a domény, tak nebudeme si procházet veškeré nastavení. Jak jsem říkal, těch funkcionalit je tady opravdu mnoho. A já bych to vzal asi spíš z toho praktického, to znamená, zůstaneme u těch filtrací. A zkusíme si teďka udělat ukázkový případ z toho, že máme nějakou firmu, nějakou organizaci, kde máme nějaké skupiny uživatelů. Máme například nějakou skupinu marketingu, nějakou skupinu těch brigádníků třeba nebo prostě běžných zaměstnanců. A my chceme udělat to, že určitá skupina bude mít přístup na internet v podstatě kamkoliv, třeba marketing potřebuje mít přístup i na Facebook, protože tam zadává nějaké kampaně. A nějakí brigádníci samozřejmě mají pracovat a nemají tam chodit na Facebook, tak jim tyhle služby chceme zablokovat. Tomuhle blokování vlastně na základě nějakých skupin webů můžeme použít vlastně content filter. A to znamená to, že my si dokážeme tady v menu Security Services, content filter, nastavit určité role nebo respektive profily, nějaké policy. Máme policy a máme nějakou policy toho, jaké weby nebo jaké skupiny webů vlastně mohou ti uživatelé používat. Tady už máme předefinované default a my si zkusíme tady teďka upravit nějakou policy blok. Tady máme skupinu nějakých webů a máme předefinované určité skupiny. Vlastně ta policy funguje tak, že standardně se používá ta default policy, kde třeba zablokujeme vše. A pak určitým skupinám povolujeme nějaké vlastně skupiny těch webů. Tady vidíme, že máme to, co je zaškrtlé, tak to je zablokované. Takže teoreticky bychom se neměli dostat nějaký třeba kasína a tak dál, nebo nějaký weby o zbraních nebo pornografii, takže zkusíme tady otevřít tom Exploreru nic, neotevříme, to máme zakázaný, takže Firefox. A zkusíme si jít třeba na nějakou stránku nějakého kasína. To jsem se překlikl, kasino.com. Tady vidíte, že máme zablokovaný přístup. Je to právě proto, protože jsme přihlášeni jako uživatel S,
který patří do určité skupiny, kterou máme nadefinovanou. A ta skupina používá právě tuhle policy, kde máme zablokovanou skupinu webů Gambo. Tato databáze je vlastně online aktualizovaná a je stále jakoby aktuální v tom, že Sonicwall to udržuje. Samozřejmě, když někdo si bude myslet, že to není úplně správně zasazené, tak uživatel si může kliknout, že si myslí, že tento web není určen korektně a může to nahlásit vlastně na Sonicwall, no automaticky to tam vyhodnotí a kdyby uznali to, že ta stránka v podstatě nespadá do téhle kategorie, tak to online hnedka upravují. Že to je na definování té policy. Vlastně tak tohle policy můžeme blokovat nějaké sociální sítě, můžeme blokovat nějaké noviny třeba, aby jsme četli nějaké idnesy a tak přes den. Samozřejmě je to hlavně o tom, že to povolujeme a zakazujeme na základě nějakých skupin. To znamená, že se povolí a to nebudeme blokovat něco na internetu, protože já si nebyl moc rád. To blokování právě potom určujeme podle pomocí těch skupin. Tady vidíme v menu Users a můžeme vlastně tady nadefinovat si nějaké lokální uživatele. To znamená, tady máme toho test uživatele, kterého jsme teď přihlášení, případně tady je nějaký uživatel boss. Což si bychom si mohli zkusit tím, že kdybychom se přihlásili na to uživatele boss, tak na ten vlastně web, tak si na kom bychom se dostali. Řídí se to tím, že ten uživatel spadá do nějaké kategorie nebo do nějaké skupiny. Tak vidíme tady Local Groups a tady máme nějakou skupinu Test Group. Když tady najdeme na tuhle bublinku, tak vidíme, která policy se uplatňuje na téhle skupině. A tady vidíme, že se nám uplatňuje ta policy blok, kterou jsme před chvíli nastavovali. Tím jsme zabezpečili, že všichni v téhle skupině budou mít nastavení, které jsme si nastavili. Čiže se budete ptát, jestli budete muset vlastně dodávat všechny uživatele v tomto systému. Samozřejmě nemusíte. Tihle uživatelé můžou být zadáni ručně, nebo můžete naimportovat z LDAPu, respektive Active Directory. Případně se to může přímo navázat na Active Directory a můžete tyto uživatele a skupiny používat vlastně ty stejné, které máte v Active Directory. Tím pádem vám nevzniká nějaká duplicita. Nemusíte zakládat uživatele na Sonicwallu a na ADčku současně, ale máte to spojené. Co určitě ještě je zajímavé, je to, že jak jsem říkal, jakým způsobem se uživatelé musí autentizovat k tomu zařízení, je to právě teda buď na základě toho fyzického umístění toho uživatele, nebo toho přihlášení pomocí té webové stránky. Co je ale zajímavé, je právě to automatické přihlašování. To může být buď udělané tak, že vlastně se Sonicwall napojí přímo na Radius, respektive na ADčko, Active Directory, a ověřování probíhá vlastně integrovaně v prohlížeči pomocí NTLM technologie. Druhá možnost je ověřování pomocí single sign-on agenta, což je v podstatě nějaká služba, kterou si můžete nainstalovat na jakýkoliv počítač nebo server vaší sítí, který je současně v Active Directory zasazený. A tato služba potom se stará právě o tohle ověřování, to tak, že uživatel vlastně se přihlásí v síti. Sonicwall se zeptá tohoto vlastně této služby, jestli na téhle IP adrese, respektive Sonicwall ví, že ten uživatel na IP adrese, přes tuhle službu si dokáže uvěřit, jestli ten uživatel, který na té IP adrese sedí, v podstatě je na nějakém počítači, který je v Active Directory a jaký je to uživatel. Tím ho dokáže automaticky zařadit do nějaké té skupiny, respektive ví, že ten uživatel na tomhle počítači je ten a ten, ten, který je přihlášený vlastně v tom Active Directory. Že odpadá to, aby uživatel se musel každý den otevírání webového prohlížeče vlastně přihlašovat. Další možnost je použít agenta pro terminálové služby, to znamená, že dokážete i na terminálových službách rozlišit,
kdo vlastně konkrétně teď používá tu sessionu. Na terminálovém serveru totiž všichni vlastně, kdo tam jsou přihlášení v jednom čas, používají jednu IP adresu, tudíž by bylo složitější to rozpoznávat a proto na terminálový server právě musíte dát tuhle službu, která to bude zabezpečovat. Tak to jsme si ukázali filtraci na základě vlastně nějaké skupiny webů. Tohle v podstatě blokování je řešeno na základě nějaké online databáze, která je na základě URL adresy, případně IP adresy. Co je ale jakoby další věc, kterou můžeme tady nastavovat, je to, že můžeme použít právě tu Deep Packet Inspection, to znamená to nahlížení do toho, do těch paketů hlouběji, nejen na základě IP adresy, anebo vlastně URL adresy. A to je právě to, že dokážeme blokovat například určité funkcionality jenom z nějakých webových služeb, případně dokážeme blokovat nějaké služby, jako jsou stahování torrentů a podobně. V tomhle je právě ta Deep Packet Inspection, která je možnost stavat ručně, ale my si teďka skočíme trošku do jiné oblasti, a to monitoring online a zobrazování, co se na tom firewallu děje. V základě toho pak my budeme jednoduše vidět, co se nám tam děje, a ukážeme si, jakým způsobem třeba zablokovat něco, co se nám na té síti nelíbí. Takže my tady jsme vlastně vpravo přihlášení stále jako uživatel test. A můžeme si zkusit otevřít například YouTube. Nebo nevím, jestli tam není zrovna zablokovaný. Asi ano, asi je. Tak já nevím, třeba ten Facebook, jenom stránku základní. Musíme. Tak a teď se vrátíme zpátky do našeho webového rozhraní. Vlastně v nějakém dashboardu můžeme zobrazovat nějaké grafy, nějaké méně zajímavé zatížení procesorů, samozřejmě malé, pak nějaký real-time monitoring, to znamená, můžeme zobrazovat na určitých rozhraních, například kolik nám tam právě protíká. Už asi není nic překvapivého, a to známe i z jiných zařízení. Je to modifikovatelné, ale stále nic zajímavého. Ale zajímavější už jsou nějaké tyhle typu nadhledy nad tím, co se tam děje, to znamená, který už vidíme, kteří uživatelé máme jsou nejaktivnější v síti, které IP adresy jsou nejaktivnější v síti, jaké viry máme v síti, nějaké průniky do systému, případně kdyby tady byly, a rozložení vlastně mezi aplikace a rozložení toků dat mezi nějaký tady v podstatě kategorie zase, které jsme si konstruovali. To ještě pořád není tak úplně zajímavé, ale teď jsem spálen k tomu nejzajímavějšímu. Je tady tahle záložka AppFlow Monitor, která nám dokáže jednoduše vlastně se pídit po nějakém provozu v síti, takže si dokážeme jednoduše filtrovat provoz a zobrazovat ne na základě jenom IP adres a portu, ale na základě uživatelů, na základě URL adres, na základě vlastně konkrétních aplikací. Můžeme si to zobrazit třeba tak, nebo ukázat tak, že chceme teďka zjistit, co ten uživatel test aktuálně dělá. My si můžeme kliknout tady na záložku Users. A vidíme vlastně aktuální uživatele, který tady máme za posledních 30 dnů. Tady můžeme si to okno, vlastně, které monitorujeme, zobrazit, jaké chceme. My vidíme, že za posledních 5 minut tady byl naší síti jenom admin a uživatel test. Vidíme samozřejmě, kolik se něco dá. A co teď je zajímavé, můžeme si zaškrtnout uživatele test, dáme filter view. My zabezpečíme, že veškeré informace, které se nám teď zobrazují v tomhle okně, se týkají jenom uživatele test. My dále se chceme pídit po tom, co vlastně ten uživatel test dělal. Takže můžeme si kliknout na application. Zde uvidíme konkrétní aplikace, které používal. Není to vlastně to, jaké nějaké šel adresy, ale jsou to opravdu aplikace. To znamená, že Facebook, když na něj šel, tak tady není jenom ta domovská stránka, ale bylo by tady vidět pod touhle položkou i veškeré další v podstatě akce na Facebooku.
na Facebook není jenom na doméně Facebook, pomalu používají různé CDNky a různé jiné adresy a běží samozřejmě na desítkách nebo stovkách serverů. A to všechno vlastně nám postihne to, že nám to skočí tady do jedné kategorie aplikace. Si můžeme samozřejmě rozkliknout i konkrétní URL adresy, to znamená, že vidíme nějaké konkrétní adresy shell, případně zdrojové a cílové IP adresy. A to všechno takhle můžeme jednoduše filtrovat. Je to super, když se vidíte po nějakém problému a takhle si vlastně zužujete ten výběr. Takže když víte, že například někdo vám, nebo takhle máte zatíženou síť a nevíte kdo, teďka vezmeme to jinak. Když chceme toho uživatele se zrušit, tak tady si zavřeme uživatele z toho filtru. My třeba víme, že máme zatíženou síť, my se jenom podíváme na aplikace a nám tady třeba teď vyskočí, tady vidím, že webapp, my tady, to znamená ta naše prezentace, tady teďka už přinesla 24 mega. A já bych si případně mohl zablokovat, když to dělat nebudu, ale mohl bych tady třeba chtít zablokovat kompletně Facebook anebo Dropbox. Takže já kliknu na to, co chci zablokovat a nemusím to filtrovat, ale můžu rovnou vytvořit pravidlo. Jednoduše z tohohle okna můžu blokovat. A to tak, že teda dám create rule a mám co blokuji, takže Dropbox a můžu dát blok a dám create rule. A tím mám okamžitě zablokovanou komunikaci celého Dropboxu vlastně na naší síti. Samozřejmě toto je pro nějaké rychlé blokování, když se vám něco nezdá na síti. A můžete tuto konfiguraci potom upravovat a můžete ten Dropbox zablokovat jen v té skupině uživatelů. A tím vlastně zabezpečíte to, aby vám neutíkaly ze sítě nějaké vaše data. Že vy se třeba máte nějaké sdílené disky, no ale pak někdo začne používat Dropbox a nějaká bezpečnostní politika v podstatě padá, protože kdokoliv si cokoliv nahrává někde do internetu a vy vůbec nemáte kontrolu nad tím vlastně, jaká data vám utíkají z firmy. Právě dokážete zabezpečit tím blokováním určitých aplikací, to znamená, že nemusíte začít na nějakých IP adresách Dropbox provoze své služby, to by bylo velice náročné a skoro nereálné, protože to se dynamicky mění. A dokážete to zabezpečit právě tím, že jenom zastavíte Dropbox a o to, co konkrétně se blokuje, už se stará ta aktualizovaná databáze, kterou se vlastně stará SonicWall. Případně nemusíte blokovat, můžete jen určit, že provoz na určité aplikaci bude vlastně tlumen a nebude vám zatěžovat vlastně pásmo. Případně můžete jenom logovat. Takže tohle bylo vlastně přímo blokování a zobrazování tohoto upflow monitoru. Je to velice užitečná vlastnost těch SonicWallů a opravdu se dostanete jednoduše proklikat k tomu, co vlastně vás trápí na té síti a dokážete to zablokovat. Další věc, Upflow Report, v podstatě to podobné, ale to se týká aktuálně, to, co tam teče, můžete zase pomocí podle aplikací nebo podle userů kontrolovat aktuální průtoky dát. Případně, co tam je za průniky do systému nebo vír. Další položky tady asi nemusíme procházet podrobně, ono by to bylo na dlouho, by se měli všechno zobrazovat. Tady jen klasický log monitor, kde uvidíme v podstatě, co se děje v té síti. Úroveň toho logování samozřejmě je možné nastavovat. Případně je možné si nastavit i to, že když nastane nějaká situace nebezpečná, vlastně několik úrovní nebezpečnosti, tak vám třeba i přijde mail s tím, že se něco děje v vaší síti a vy to pak můžete ručně zkontrolovat. Tak když půjdeme dál v tom menu našem, tak nebudeme koukat na standardní nastavení sítě, které známe i z jiných zařízení. Samozřejmě můžete nastavovat jakékoliv redirecty portu, DNS vlastně forwarding nějaký, DHCP servery a tak dál. To není ani tak zajímavé. Další věc, dokážete použít ty SonicWall jako vlastně, nebo respektive ze SonicWall můžete použít i demodemy, protože tyto zařízení mají USB port, který na tohle můžete použít a můžete například to mít pro záložní vlastně nějaký spojení. Vám primární linka vypadne, tak na nějaké pobočce vám může klidně nouzově stačit nějaký 3G modem, jenom na nějaké základní prostě použití.
nebo aspoň na nějaký vzdálený přístup potom k tomu zařízení. Další věc, Sonic Point, to je to, jak jsem říkal, že můžete ze Sonic Wallem integrovat Wi-Fi pointy a tím vlastně dosáhnete vysoké bezpečnosti i na Wi-Fi sítích. Takže je to integrované právě do jednoho rozhraní. A probíhá potom i na Wi-Fi tyhle kontroly a vlastně uvězování uživatelů. Na firewallu tady vidíme klasické firewall pravidla, které známe z obyčejných firewallů, plus samozřejmě tady máme ty app rules, což jsou ty pravidla, které jsme si zkoušeli nastavovat právě buď z toho průvodce, anebo z toho grafického Flow monitoru. A samozřejmě můžete si potom tyto pravidla potom upravovat. Ty nastavení potom je nepřijatelné mnoho. Můžete, jak jsem říkal, prostě určité akce zablokovat, logovat, posílat upozornění na e-mail. A teď cokoliv vás napadne. Tady je zajímavé třeba v tom Mac Objects si můžeme ukázat jakoby to rozhodování, co v té běží, respektive to koukání do toho paketu. A když tady klikneme na Application List Object, tak tady vidíme takový grafický seznam toho, co všechno vlastně v té databázi máme a co všechno se dá v podstatě granulárně blokovat na té síti. My třeba zase už ten omílaný Facebook se zkusíme, takže dáme si hledat Facebook. A tady nám vyskočilo, že dokážu blokovat Facebook anebo Facebook App. Když si rozklikneme dál, buď můžeme zablokovat Facebook, ale jsou i situace, kdy Facebook prostě určitý zaměstnanci potřebují jich ke své práci, ale nepotřebují už hrát na Facebooku hry. Tak k tomu dokážeme tohle rozkliknout. Dokážeme prostě vypnout určité skupiny na zablokujeme Facebook app, tak nebudeme hrát hry. Stejně tak, když rozklikneme ten Facebook samotný, tak tady vidíme několik aktivit, které na Facebooku vlastně můžou uživatelé provádět. A my třeba dokážeme zablokovat video na Facebooku například. Jo, takže ono to kouká až dovnitř do těch paketů a pozná to, že zrovna teď uživatel zobrazuje video. Takže on mu zablokuje jenom to video a Facebook jako takový pojede. Samozřejmě netýká se to jenom Facebooku, týká se to i jiných služeb. Můžeme v podstatě zase zkusit něco, nevím, třeba chceme zablokovat torrenty. Takže tam vyhledá torrent. Tady nám vyskočí zase několik vůbec aplikací, vlastně, které se nějakým způsobem zabývají torrentama. Můžeme zablokovat buď celý BitTorrent protokol, tady vidíme thread level, znamená nějakou úroveň nebezpečnosti, takže torrent protokol tady nepovažují za úplně nebezpečný a samozřejmě za nějaký kontrolovaný, takže ten se dá využívat i pro normální legální stahování, ale často je právě využívaný pro stahování nelegálního obsahu a naší síť nám to pak jenom zatěžuje, takže si můžeme zablokovat celý BitTorrent protokol. Nebo samozřejmě zase určité aktivity, pokud víme, co chceme tím blokovat. Je tak, který můžeme zablokovat nějaké vyhledávací servery na torrenty. Těchto aplikací je tady hromada, můžeme podle vlastně zobrazovat podle kategorií nebo podle nějaké úrovně nebezpečnosti. Se na Dropbox, tak samozřejmě tady bude určitě také. Jo, můžeme se zablokovat Dropbox. A nemusíme se starat o to, jestli nám unikají nějaká data ven do sítě. Tak, co z těch bezpečnostních funkcí máme dál, je to, že dokážeme samozřejmě blokovat i viry. Znamená, že máme integrovaný do Sandbox antivir. To vidíme tady na Security Services. A tady Gateway Antivirus. Vidíme, že máme zapnutý antivirus, máme zaženou aktuální databázi. My si klidně můžeme jako uživatel zkusit stáhnout nějaký vir. Což nevím, tak, kdybych stáhl teďka nějaký vir, ale můžeme zkoušet testovací
iCar, což je vlastně nějaký standard pro testování. No, a už mě to zakázalo, takže zkusím tady třeba. Tady by měly být ke stažení vlastně ty testovací fajly s nějakým tím testovacím virem, no, a stáhnout. Jo, a vidíte, že mě to ani nepovolí vstáhnout. Znamená, že mě nemuselo ani zasáhnout vlastně antivir až na tom PCčku samotném, ale už vlastně po cestě to bylo zablokované. Už ten SendGall mě to zablokoval na routeru. Tato stránka, která se tady vyskočila, samozřejmě je možná jakoby upravit, můžete si veškerý vlastně výstupy na to uživatele nějak customizovat. Tady můžete si dát potom nějaké vlastní hlášení toho, že někdo stahoval vír. Můžete si nadefinovat samozřejmě i to, že vám si jde hlášení potom na e-mail, že někdo stahoval vír někde, když to bylo úmyslně nebo neúmyslně. Tak co se týká těch bezpečnostních funkcí, tak jsme to tam vlastně prolítli. Budu rád, když se třeba zeptáte na něco konkrétního, co vás tady zajímalo, nebo co byste chtěli ukázat. A jinak, když to tak zhrnu, tak asi to je vše. Takhle letem světem, ono, když bychom procházeli každou funkcionalitu konkrétně, tak bychom tady strávili celý den, ani to by nestačilo na všechno. Takže v podstatě, pokud nebudete mít dotazy, tak já bych to asi takhle ukončil. Pokud vás nebude nic zajímat dalšího, a vrátím se tady ještě do prezentace. A tím bych vás ještě pozval na další webináře, které případně budou, najdete na téhle adrese. Ještě čekám, počkám chvíličku na nějaké dotazy, jestli nejsou. Dívím se, že nejsou. Očekal bych, že vás něco bude zajímat. A jinak já vám děkuji a uslyšíme se možná u nějakých dalších webinářů, které budou zaměřené na nějaké praktické ukázky. Nebo případně na nějakých webinářích kolegů, které budou se týkat zase nějakých teoretických vlastností, nějakých produktů, nějakých služeb. Já vám děkuji, přeji pěkný den a mějte se a nashledanou.